Jděte domů, děkujeme, dobrou noc. A to je tak zhruba obsah celé písně, která funguje různých slov. Tak se postavíme, protáhneme a jdeme k východu. Pomalu, nemusím se dívat pod nohy, abych neupadl, nezvrtnul si kotník, neupadl na někoho a třeba nepotřísnil někomu šaty svou krví. No tak zatím teda mě moc překvapujete, co tak tady ještě lidičky blbete, pomaličku jděte domů, už se venku setmělo. Nashledanou, ahoj, čau, papa. To se dobře asi doma, papa. Já ne, já si dám hamburger. Za chvíli začnu půjčet a chrát, co schrát. Já mám husu, já si dám husu, pobudu svastve. Já mám husu, a ty ho dětku. Vychutnám si to rukama, abych si je pak mohl oblízovat, jak to dělali kdysi králové. Nevím, na co čekáte, jestli to už je fakt jenom taková blbost. Já mám husu a to mě tak těší. Já mám husu, to je něco pro pěší. No, vidíte, nashledanou, zorní diváčky. Mějte se krásně a pozdravujte své chlapečky. Už to vlastně nic nejde, nic nejde. Vykočíš všechno? No, to je super. Teď bych tam dal něco, co bude super. Co bude sranda, zároveň to bude inteligentní. Nashledanou slečny, jak strašně jsem vám vděčný, že pocházíte spolu pohodu, ale jdete ve čtyřech hezkých lidech a mějte se tam krásně, přesně tam, kam jdete, před Várou a další už to děkujeme, že jste tu byli s náma, my zase někdy přijedeme a s těma kravinama, co vždycky dáme, tak zase budeme mít dělat, co to takhle hodně. Thank you.